Jsou tři napáječky, jsou stroji. Velký napáječky, tam půjdeme na 0 metrů. A tady to jsou spodní vany hydrospojek od Vojtu Orekonu. To mi je vlastně 13 kubiků oleje. Ta hydrospojka slouží jako převodovka mezi pohonem napájecího čerpadla, který má vlastně 1450 otáček, a to napájecí čerpadlo se točí vlastně až 5200 otáček a reguluje se s tím množství napájecí vody do pohonu. Nahoře na 21 metrech je nádrž napájecí vody, 200 tun objem, provozní objem 160 tun. Napájecího čerpadla, to je vlastně pohon, ne motor, 16,5 MW. A tady je ta hydrospojka.